Para tebe. Vtedy by nám padla sajta, ty pičo. Bože jo, hneď bovík by som si kúpil. Jo, ty tvoje bovíky, hneď bys to střelil, ty kokoté, vole. Já jo. Ty? Neviem čo robíš. Neviem čo robíš, dahák. Protože pičo, vole, tam je 50 mrděk, vole. No a rozbil jsem si monitor, kámo. Pohoda, starý. Přísahám bohu, že jsem třísknul do monitoru a je v piči. Nejde? Udělal jsem si tam díru. Fakt? Jo. Odpoď. Fakt do piči. Ty si čurák, odpoď to. Musí byť na piču pod si rozjebací monitorom, tak. Na mejdenke. Máš to na Facebooku. Bude zase čas do piči. Keby niekto bral dvojky do piči. Ale to sú retardi. No nic no, ja to môžu livnúť. Fakt, ješ to livovať? Ty debile, tak se koukni, kde to nejde! Nemáš druhý monitor? Ne. Ty, to si teraz spravil? Jo? Je to v pohode ešte. Ty debile, tak tam nic nevidím! Ty si čurák. Jsem do toho třísknul myš, no. Myš? Myš jsem tam hodil, no. Protože to bylo dementní, kámo, úplně do píči. Já jsi dostal také kombo, že... Píči, vole, skurvený monitor vymrdaný, vole. To nejde prostě do píči. Napíš, že musíš live. Já u mě nejde, ale to jakoby nefunguje, abych hrál, nebo já nevím. Hlavně to zapte, vole. Protože chci mít peta, vole, při sebe. No to je v piči. Já si musím koupit nový monitor někam. Takže už nejdeš hrát? Jak asi? Kokotko. Je úplně rozpitvaný, že jo? Když na to zatlačím, tak to jde, vole. Jako lehce, ale je to v piči prostě, je to v hajzlu. To dokončíš. Nedokončím, je to v piči, to nejde. Tak nejde. Tak liju? Jo, liv. To je v piči, kámo, do piči. Aspoň sa im ospravedlň, ty kár. Co? Aspoň sa im ospravedlň. Mám v piči, vole. Co to vidím na monitor, vole, krtení, vole, kvůli ním tam byly ty krbé, vole. Tak jsme iba začali. Piči monitor v piči, chápeš? Mám v piči, vole, 200 euro v hajzlu, vole. Já to nemám. Vole, rozmrdám to úplně, kurvená. Tak, teď nemusíš fungovat, ty drbko jedna, vole. Teď teprve nefunguješ, vole, tak. Ukáž fotku. Jo.
Teď teprve nefunguje krumpely. Už vůbec neděje ani. Teď už to je takovýhle. Teraz je to dobré. To jsi tam pes co jebal? Jo. No, zavřít okno, to tam ještě dokážu dát. Brdat. Nic, krumpel, měj se krásně, skládej vlastně. Já jdu koupit monitor, čau. To jsi teda skupovat monitor? No ne. Zdravím. Zdravím.